Strana 46, příklad 3e. Vidím zde příklad 817 178 děleno 5. Tak já vám dám přednost. Nejdřív ho vypočítejte vy, na potřebnou dobu si přerušte video, no a já ho potom vypočítám, takže se dejte do práce. Tak a máte vypočítáno, takže ještě jednou se mnou. Tak 8 děleno 5 to mohu, to mohu zaškrtnout, protože osmička je větší než 5 a to je jednou. Jednou krát 5 rovná se 5 a kolik je 8 a 3. Pěkně se píšeme. Pod zaškrtnuté číslo se píšeme další číslo 31. Děleno 5 rovná se 6. Jo? 6 x 5 30 a kolik je 31 a 1. Dodržujeme sloupeček, protože sem chceme sepsat sedmičku. 17 děleno 5. To je jako 15, takže 3, 3 x 5, 15 a kolik je 17, 2, tak zase sloupeček tady, jedničku, 21 děleno 5, to se rovná 4, 4 x 5 rovná se 20 a kolik je 21 a 1 a tady pozor na to sepisování, už ten ocásek začíná být dlouhý, 17 děleno 5, to je jako 15, takže zase 3, 3 x 5 15 a do 17 2. A teďka, což je to, mám ještě sepsat osmičku. Teprve teď jsem na konci. 28 děleno 5, to je jako 25, tak 5. 5 krát 5 25 a do 28 chybí 3. A kolik je 28 3? Tak, mám zbytek. Tak, zbytek. 3. No a teďka samozřejmě zkouška, tak kam ji napíšu, abych měl dostatečně místa, já ji napíšu sem. Takže zkouška 163 435 krát 5. Tak, bez pravítka ani ránu. Tak, 5 krát 5, 25.

1 je 1 a 3, 5 krát 1 je 5 a 3 je 8. 817, 1175. Kolik byl ten zbytek? Jo, 3. Tak. A už jsem si zvykl i tohle to psát pod sebe. Ono to má potom všechno stejnou formu, takže takhle. A teďka kontrola. Jo, já jsem počítal dobře, no snad jsme neudělali příkladu a v, v tom taky chybu. Ne, máme to správně. Tak já si myslím, že jsme se zase zdokonalili v písemném dělení jednociferným číslem za pomocí zkráceného zápisu.